vážení hosté, zejména starostové, místostarostové, zastupitelé, radní. Já vás tady vítám a samozřejmě hosté, kteří se dnes postarají o náš dnešní den. Já věřím, že bude zajímavý, že to téma, které máme pro vás připravené, je pro vás velmi aktuální ve vaší každodenní praxi. Největší problém je skutečně, jak motivovat občany k tomu, aby se dlouhodobě chovali jinak. Na to můžu ještě říct, že v podstatě už jak si sociologové vyzkoumali, že aby společnost přijala změnu za trvalou, tak většinou to trvá 2 generace. Takže vaše věnování se správná cesta. Čistý komín je jedna mobilní aplikace, která si za cíl klade to upozornit na problematiku znečištění lokální vody. Usilujeme o zkvalitnění ovzduší u nás v obci. Byť teda jsme obec Podhubí Beskyt, tak jak už tady bylo řečeno, ty lokální topeničky nám dávají pořádný závod.